Tohle je Prima Cool. Začínají úplně debilní zprávy s úplně debilní Soňou. Krásný dobrý večer. Začínají další úplně debilní zprávy. Poskytovatel zelených elektrokoloběžek Lime oznámil před časem ukončení jejich provozu v Praze. Smyslem služby bylo prý veřejně ukázat, že Češi jsou idioti, což se podařilo za nečekaně krátkou dobu. Už tento víkend by se měl v Olomouci uskutečnit první ročník republikového přeboru v prokrastinaci. Ze soutěže, která byla již 7x odsunuta na pozdější termín, si medaily odnese ten, kdo odloží nejdál. Rapper Rytmus promluvil o svém rozchodu s Darou Rollins. Za pokaženým vztahem je prý, že Patrik doslova neustál sexuální očekávání své partnerky. Slovenskou zpěvačku označil za nevyléčitelnou nymfomanku, na kterou je každý chlap krátký. To byla dneska ale polízenice, viďte. Tak zase příště. Na viděnou.